Dan, ano, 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 šidlo. Inak teďka je pre-alpha hry, zvané Anvil Empires. Je to těžký early access. Je to těžký early access, experimentální. Ale mě to neskutečně zaujalo, protože se jedná o hru od tvůrců Foxhole. Akorát oni vzali Foxhole a převedli to do středověku. A jestli neznáte Foxhole, tak ten koncept je naprosto brutální. Je to jeden velký sdílený svět, který, ve kterém jsou proti sobě dvě armády, které bojují o města, jo, o teritorium, a každý jeden člověk v těch armádách je jeden hráč. S tím, že hráči aj se starají o proviant, jo, starají se o zásobovací trasy, i vojáci musí asi něco žrát, takže vyloženě tam můžou lidi aj prostě žít tak, že kraftěj a dělají jídlo a to potom dávají dál. Máš plánu někdy hrát Albion Online? Vím, že jsi o něm mluvil. Jo, jako zní to fajnově, ale... Ty vole. No. Tohle není ani early alpha. Jo, tohle je tak strašně velká alfa, že většina z těch věcí ještě ani není implementovaných. Jo, máme tam jeden svět, máme tam nějaký settlementy, nějaký wildlife, nějaký zbraně, nějaký kombat, nějaký kácení stromů, nějaký farming. Neimplementovali mining. Jo, jsou tam věci, které budou kompletně předělané. A ta hra, o čem mluvíš, tam se připojíš přes chat. Jako tohleto, nebo ten Mordhau. Chápu, že hraju pre-alpha build hry a bude v sobě mít obrovské bugy a nedokončené featurey. Jsem v pohodě s tím ztratit hodiny progresu jako vyústění takovýchhle problémů. OK, chápu, že featurey, obsah a gameplay se může změnit drasticky skrze pre-alpha bez jakéhokoliv varování. To se může dít velice často, aby se podnikaly rychlé experimenty a iterace. Chápu, že když budu produkovat videa nebo media content nebo streamovat tu hru, budu jasně indikovat, že to je pre-alpha v názvu contentu. Aha. Moc? Jak tam je každý jeden člověk, myslím. No tak to mám teďka pre-alpha, to jsem si doslova musel těžce zařídit, abych se tam dostal, a ten test je jenom do půlnoci, proto to jdu teďka. Aniž bych se díval na vole, aniž bych ukazoval novinky, jo. Dobře. Jakýkoliv komentář uvnitř obsahu musí jasně indikovat, že hra je v pre-alpha stádiu vývoje. Chápu, že přístup do pre-alpha může být zamítnut v jakoukoliv dobu, jestli naruším kód používání. OK. Ježíš, já musím napsat accept ještě. Accept. Jsem retard, nebo... Se to... Čau, Pavle, už to ten rok utekl. Jo, a pozdravuje tě Vantomy. Čau. Čau, Dané, děkuju, taky pozdravuji. Kvény a Topivec. A BT dvojité Vénice kok v pondělí u Eldenu. Já doufám, si pohonil pořádně. Ona si jak svítil to cancel celou dobu, tak jsem na to chtěl kliknout. Momentální ekonomie ve hře je uměle urychlována a zjednodušena, aby se hodila do kratších formátů pre-alpha testů. Aktivity jako těžení, kování, farmaření a ostatní existuje momentálně jako dočasné featurey a budou nahrazeny v budoucnu. Počkej, tady jsou tři frakce. What the fuck? To jsem nevěděl. Já vezmu do ruky meč a řeknu, ženo, vykuř mi péro, a ona poslechne, do prdele. Zatím já se dvě budou tři. Já chci kurva showstát. Nice kok. Ale to je podle mě... Ne, počkej.
Je to dobře nebo špatně? Je to dobře nebo špatně? Jako tři frakce, na jednu stranu, když někdo prohrává, tak vlastně se může spojit s někým a postavit se silnějšímu nepříteli. Na stranu druhou, když nějaká aliance dvou vydrží až do konce, tak tvoje frakce může bojovat proti dvěma frakcím a prostě být neférovým prostředí strašně dlouho. Aha. Takže tohle je obrovský sdílený svět, kde jsou všichni hráči. Koukám, že mám vlastní barák, nekecej. Musí vzít sekeru. OK. To nevím, jestli tam... Aha. Počkej, co to je jako... Já můžu líst do hutí v ostatním. Já si můžu upgradeovat dům. Must be repaired before upgrading. Teď je repairovaný. Budou ještě po půlnoci nějaký poslední Dark and Dark dany, bo už na to kašleš. Jo, asi jo, po půlnoci dáme. Určitě, dáme si salut na rozloučenou poslední Dark and Dark dany. Já u toho vám řeknu, jak vlastně vypadá ta žaloba, no, nevypadá to vůbec dobře, čete. Z Dark and Darker. Settlement Marker. OK, ta hra je složitá. Water Bucket. Water Crops and Cooking. Voda je trošičku v dezolátním stavu. Jsem blondiák. LMB to collect branch. OK. Takže lidi na frontě bojujou a já tady mezi tím hraju survival, vole, tady hraju Minecraft, aby si oni mohli užívat, chápu to dobře. Workbench. Twix. Aha, takže z větviček dělám větvičky akorát jiným slovem. A z twigu dělám exky. A ty potřebuješ ještě liány. Musíš vzít nůž. Napadlo už dávno, že je škoda, že neexistuje žádná hra, co by byla doslova jeden velký svět, aby by tam státy a politici a občané a války prostě real life. Tak jako to, co popisuješ, tak to zní jako Albion Online, no. Nebo New World. Proč tu sekeru nemám v ruce? Proč? Jo, jedničkou, vezmu sekeru. Teďka těžím strom. Musím asi pokácet. OK, pokácel jsem strom. Mám strom. Mám kládu. Nesu kládu. Nesu klády. Drop. To. Repair materials not enough resources. Já musím někde udělat prkno z toho. Kde? Na to musíš jít na pilu. Aha, kde je pila? Můžu si prostě jenom tak jako někde rozhodnout, že založíme osadu a... Aha. Pavel má kládu, no jasně. Dost dobře víte, no. Z toho pondělku. Jak vypadá pila, prosím tě? Já vlastně vím, já jsem dneska umřel na to. Repair bench. Hat. Chainmail armor sword, wooden... Bude si to tady Počkej, to prosím můžu vzít? This is not your house, už jsem si myslel, ty vole. Dej mapu a zoomni. OK, jo, tohle je celá mapa teda. Je tu několik měst. Jo, v každém tom městě bydlí určití lidé. Jo.
Pak asi jdou prostě do války. Nepřátelé zde, já bych je rád viděl. Kamu tahle hra má potenciál, jak se mě, jo, tak jako... Foxhole už existuje, akorát je to z druhý světový, no. Okej, okay, právě můžu koukat do dálky. Jdem teda najít tu pilu. Tohle vypadá jako pila. Dobře, takže musím nahoru. Lubrcamp, neříkej mi, že Lumbercamp je Lubrcamp. Na tuhle hru jsem chtěl hrát hlavně taky jako komunitně, že jo, protože... Počkej, co? Kde je moje... Aha. Aha, tady už někdo veze na frontu. Dřevo. Budu tam dělat psychologa a zvyšovat morálku. Jo, tak to nevím, jestli... Jak to... Je... Halo? Jak se otáčí kamera? Proč je sever... Proč je kurva sever nalevo? Kolečko, drž kolečko. Jo, jo, dobrý, okej. Okay. Dobrý, už se naviguju. Tohle je pila. To je workbench. Kurva. Tohle vypadá jako špalek nějaký. Jo, tohle je pila, okej. Okay. Takže wood planky. He? Jo. Dobrý, už se dělají wood planky. Fajn. 20 vteřin to bude trvat, tak mezi tím asi jdu znova kácet, ne? Mám rád old school hry, třeba hrál si Age of Mythology. Jo. A jsem hrál Age of Empires 1, to bylo ještě předtím. Ta mapa je nekonečná, ne, není. Není, je omezená. Tady vlastně jsme my. A nepřátelský teritorium asi je tady, no. My nemáme žádné informace o jejich městech, ale když tam půjdu, tak budu moct asi vraždit nepřátelské hráče. A to je super, tam prostě se můžeme joinout, ty vado, udělat si vlastní městečko a vyloženě se takhle zapojit do bojů. Okej. Okay. Další plenky, už mám plenky, takže teďka z těch plenků si můžu udělat repair materiály. Opravit si ten barák a pak postavit další plenky a upgradenout si ho. Kdy jinak Foxhole s Headym. Ty piče, kdyby měl být nějaký private server a byl by to jenom já versus Headyho komunita. To by bylo dobrý, no. Akorát by to asi muselo být taky nějak simplifikovaný. Liščí díra, no tak jako... Ten pro takovou tu díru, jak máš zákopy a pak máš takovou tu díru, kde ti vojáci zalezou, aby byli krytí před... houfnicema. To je liščí díra, co to je? Silver Honey Lock. Asi úplně jedno. Jo, tady máš i různý druhy dřeva prostě, ne? LOL. To se Foxhole je vojenská terminologie, no jasně, říkám. Okej. Okay. Takže tohle je můj barák. Must be repaired before... Jo, on není opravený. Dobře, tak jak to repairnu? Requires hammer. Já najdu hammer. Kurva, potřebuji hammer, abych mohl opravovat to. Okej, okay, jedna věc za druhou, jedna věc za druhou. Postupně, hezky. Okay, co potřebuji teda na kladivo? Kladivo tady nevidím. Kde se dělá kladivo? Tady je huč. Někdo tu dělá popel. Tady je voda.
Počkej, to bude určitě tady na tomhle stolku. Smithy, repair bench, repair item. Smithy. Kde je kurva kladivo? Lumbercamp, ne. Snažím Dark and Darker smávat emoty z Mordhau. A ty jako Dark and Darker jsou taky emoty. Toolmaker. Ani ne, jak jsem na to narazil. Takže všechny své prkna dám na kladivo, to už se mi dělá. Mám další dvě, jdu pro další dřevo. Tak, takže teďka už budu potřebovat vlastně jenom těch 10 prken na to, abych si ten barák upgradenul. To mě baví. To mě baví. Když nevím, čemu to bude, tak stejně si to chci... By the way, B na buildmany. Takže já můžu úplně cokoliv postavit kdekoliv. Resource wagon. Malá loď, 30 prken. Mhm. Je to kolektivní práce, no. Můžu vzít dvě prkna naraz. Koukám, že tam mám hunger bar. Nemůžu vzít víc prken, jak v tom forestu. Do piči. Ne, na to slouží vozík. To se mi úplně nechce dělat, no. A tak já to mám docela krátkou vzdálenost, takže... Mi nevadí to tam nosit ručně. Kurva, to není ono. Tak o něco delší vzdálenost. Tak další prkna se dělá. On mi někdo ukradl prkna! Nebo se mi to zdá jenom? Dobrý, kladivo máme. Jestli tady opravit barák. Čídla, odkud to víš, ty informace. No, on to taky hraje, tu prý alfu. Počkej, proč mám 87%? Já neměl 80, já měl 91. Co s tím barákem je? No repair needed. Dobrý, opravil jsem to. Použil jsem jeden repair materiál na to. Fajn. Ok, takže tu už jen 10 prken a můžu to upgradenout. A možná stárne jako ty. Já nestárnu, já jsem po záruce. Akorát. A když se držíš ten lok, než na tu pivu, tak to tam dá automaticky nějaká příslušnému receptu prken. No, to je convenient. OK. Dobrá. Jak se dostat do pre-alfy? Ty tam můžeš, myslím, přihlásit přes Steam nebo přes Discord. Ale musíš si počkat, až bude další, no. Ukaž mapu, plus. Tady máš mapu, tohle je naše teritorium, tady je nepřítel. Objective, destroy all enemy settlements. Wow. Jo, tak to určitě za hodinu a půl stihnem, no. Chlap nestárne, chlap zraje, přesně tak. My man. Ty, ale není tady žádný způsob, jak komu... Jo, tady vpravo dole máme chat. Tam se asi dohodnou, jakoby... tam se dohadovaj, kdy zautočej společně a tak. Tak už jen jedno prkno, si zaběhnu pro to, co tam mám a upgradeneme si ten barák. Jo, bady, vlevo nahoře máš hlad životy a staminu, to jsem říkal, no. A jo, ty můžeš sprintovat v té hře. Nesprknem, jdou. OK. Alright. Můžeš sprknem, ale až když máš full staminu. Aha. Okej, dobře. Okej, očete. Tyhle, to mě baví. To je super. To je actually fakt super. Jako když je to druhá světová, tak...
Jo, dobrý, děláš nějaký kolektivní ten, ale vyložený, když to máš takhle ve středověku, tak to má prostě prvky survival hry, to si to je, jak kdybys žil v tom středověkém světě, zde postavíš baráček. Tak, upgrade. Potřebuji kladivo v ruce. Tak. OK. Druhá světová je lepší než středověk. Tak to je subjektivní, že jo, no. Žebráci! Co to máte za hovna, ty vole? Prasečinec za dvorkem! Já mám aspoň barák pořádnej, ty vole. Ani nevím, proč v tomhle městě jsem. Fuj. Tady mám za sousedy úplný špíny. Okej. Okay. Dobrý, vylepšil jsem si barák. A teď zjistíme, jak si udělat nějakou zbraň, I guess. To, ne, to je... Tady, smithy. Iron ingoty, steel ingoty, silver. Na to potřebuju rudu. Já si potřebuji udělat brnko, abych mohl někam, I guess. Aha, create map post. Koukám, že tady máme, tohle to je ono. A kde se to dělá? To je tohle, storage chest. Můžu prostě něco vzít ze storage chestky někomu? Můžu, aha. OK, mix with animal shite to make a fertilizer for your crops. OK. Aha. OK. Dobře, fajn. Tak evidentně nepotřebuju zbraně, potřebuji jenom brnění. To si udělám kde? Vypadá, jo, vidím to. OK, tak já půjdu. Tady. Jak to je? Počkej, to je s voice chatem. Hello. Hello there, boys. Silver! Hey, hello. Silver, we're about to make relic weapons. Come with me. How chat? Oh, there we go. Okay. Silver, okay. Follow me. We're about to make relic weapons in the endgame. But I bozo. I've never done the test. I'm so lost. Why it looks so... We need to go in there with the under attack. How do I make it so this game is like, not my mouse flying onto my other screen? There's food in the town hall, guys. And a sediment thunder attack! We gonna help him? Yeah, we have to. Herod is under attack! Herod is under attack! I call you! Yeah, Herod is under attack! Gather the men! Wait a second, wait for me. I'm calling the Knight of Mayhem. You guys got that archer set up for me? Is it actually? It's 2% damage per hit. God no. Where can I get some armor, please? In the town hall. Town hall. Scroll in the town hall. You can scroll. Yes. Yes, it's our town hall. Okay, I'm ready. Let's get it all. I'm ready. Stone short of making another furnace. Fuck. So, what are we getting, guys? Yeah, we're ready. Let's go. Okay, ready? Yeah, let's go, Knights of Mayhem. Let's go. We don't need to talk to you. Dobrý, já mám na piču štít. Wrong way! Yeah, we are pretty much prepared for war. What the fuck? Yeah, we are pretty much prepared for war with the equipment. Except. Oh, okay. There is pretty much deep water in some places. Yes. It happened to me and it was so bad. Kámo se začíná lagovat, tam bude tolik... They're help, Hermus, they are in!
Jaký je Harewood, kde? Jo, aha, tady. Go to wood, don't go on the road. It's closer. To bude s masakiru v obou ruční. They are here. They're here. Shields! Shields! We lied to you! Fight us now! Kill them all. Fight us now, bud! Get them, boy! Stamina. Tam žije z boku. Ten stráž ho zabiju. To nebudeš tady střílet, ty zmrdě. Fuck you. No! Už je, to mě někdo střílel. Fuck him up! On me. On me. Hold back, guys. Take a second look. Regroup. Victory! Help this guy. Vy mě umlátili! What the fuck? Jak to, že mě umlátil? Jak to, že mě umlátili? Čím to bude? Teď jsme se tam mlátili navzájem, Bobo a furt. Ale jako máš verzi Chromu? Já nevím. Že to úplně žebrácký, já musím znovu tam, kde jsme byli. Jak to, že byli tři, teď já jsem tam měl 10 jich za mnou. Já jsem myslel, že ženem prostě, že jim... Ok, takže se běžně zase vyzbrojí do Mirhemu. Však jich bylo asi dvakrát to. Ti moji byli za mnou. Oni se stahovali skrz tebe. Je právě no. Počkej, jak to otevřu? Let me in! Já potřebuji výbavu, kurva! Už lutnou někoho, kdo umřel. Jak poznáš, kde je enemy? Oni měli i jiný tvary štítu, nevím, jestli to bylo tím, že byli třeba jako nějací lepší, ale... Je to normálně zavřený. Je to zavřeli. I need weapons! Zajímavý ten kombat, no. Já myslím, že jsme my jsme je právě jako vytlačili, já jsem tam viděl, jak oni zdrhají. Kurva, tohle není můj. Proč jsou všichni nazí? Oni dropnuli ten equip a zdrhli, nebo co? A jo, tady je loot. Aha, okej. Okay. Melee and ranged weapon. Jo, to můžu používat jen, když jsem lehčí. Zajímavé. Já chci meč. Já měl meč a teď už ho nemám.
Well, is they dead? U nás vybrali. There's another armor, anyone wants it. If anyone wants it, I'm... Menší barák, to nevyberu. Did we win? Apparently, yes. We win! Where do we depot though? Shit that needs to be fixed here? Válečný pokřik. Alfa samce 21. století. Is there a repair bench here? I don't know. Repair bench. Actually sad there's no repair bench, not gonna lie. Battlefield to return the gear. Can we build it? Can you just build us a repair bench so we can depot shit? Yeah, build a repair bench, definitely. Yo, there's a guy over here. Where? Yeah, Antonos. Oh, fuck! Next to this. What the fuck? He's fucking OP. Get him, boy. To je fakt zajímavá hra. Si vemte, že tam budou prostě různý kmeny, že si prostě můžeme udělat čecháčský kmen, ty vole, a pak za mě přijou, o, prosím vás, Herdinovci, naše vesnice je pod útokem, potřebujeme vaši pomoc. Ty vole. Jak velká tato hra je? Let's go take the fuck the shed. Two attacks. Oh! They broke my shield. You're good. Two more. Be careful. Be careful. Alright. Shield wall. Sit down. Go down. Guys, please stop being retarded. Get in. Next two. No. Don't move. Go. Yeah. Vas-y, Uzu. What kind of a match? Au! Do piči! Ten kombat je tak basic! A teď se resnu kde? Zase deploynu si o baráku, jo? What the fuck? Okay. Ten kombat je mega simple, no. To je čistě jenom o počtech mi přijde a o výbavě, no. Mám meč, mám štít. Kolik to stojí? Tohle je pre-alpha, jako to ještě není k dispozici ani pořádně. Já koukám, že čím víckrát zhebnu, tím hůř na tom jsem. To nějak podporuje, že když umřeš, tak je lepší prostě... Co, jako se jít nažrát nebo chvilku nehrát? Chceš si vzít luk? Možná ono.
Musí strašná prda, když to hráte skupina kamarátů. No, jako tohle je podle mě úplně dokonalá hra pro streamerský komunity, že prostě fakt jako můžeme fungovat jako oddíl. Ošibo, děkuju. Zdravíčko. Toto je ta super hra, kterou budeme za chvíli hrát všichni. Přesně, Herkom přesně. Rady. Yo, what the fuck happened? They are slaughtering us there. We still have another base fucking tunnel. They all look, they all... Not for us. Anyway, are there any girls that want to be my future wife? Oh shit. Oh, the... Nice try, bro. Easy. Nice try. Ty pičo, Mark, kde je Mark? Easy. Ukaz se jako za 50 korun. I have so fucking many steel swords. Who's Mark? He's a tree stealer. He is dead body. Já teď jsem vůbec nerozuměl. Let's deliver these bows to Twin Bridge. Let's deliver this boss to Twin Bridge. What the f... He's the dead body, říkal. I'm fucking bugged. I'm fucking bugged. Shit, so? The... It's look like stuck, no? Mhm. He's the dead body. Oh, fi kodí, kurň. Co mě vyzbrojil nějak, no. Já si půjdu do toho Swordwicku. Svenco, děkuji za stovečku, děkuji. Aha. Či. Do not fear amended spam no fuel. Instead fear amended fuel je, spams a co? Times. Jo, by mohly být větvičky, že? Já musím jít holí ruce, abych mohl kolek těch branches, ok. Prohrál si proti test Donu. Do prdele. Ale 50 korun skip Donu tady vidím. Jsem musím nažrat ty vole, jinak budu slabý. Tak už to hoří, vaříme si ňaminu. Za to ubráníme, čověče. Mr. Jiraya, děkuju. Za 22 měsíců, jdej zpět. Já už myslím, že to je komandr z mého klanu ve Foxhole. Aha. Zajímavý. Počkej, proč tu slyším kroky? Jak mám sníženou viditelnost? Už to jde bránit, hele. Tak, jak se najím? OK. Ale se mi zvedli max HPčka, regeneruju se. All right, OK, tak potřebuji ještě víc. Víc jídla, jsem slabý soldier, takhle. Hovno, vlk. Ne! On je žere! Dobrý. On mi to vyl... Mě to vyžral? To jsem radši napsal mému klanu, aby viděli, proč se chovám retardovaně. Wow! Ty tady máš klan?
Kde vidíš svůj klan? Zkusím napapat, jinak budu slabý. On mě žere pomoc, on mi to vyžral. Kámo, tak jako on vůbec nepomáhal, ty vole, tam šermoval holejma rukama za prdelí toho vlka a pak ho prostě vyžere. Victory. Modří to nejsme asi my, co? To asi nejsme my, co? Okay. Nice, small roasted game. 20% health limit, 10% stamina limit, reduce hunger by 20%, provides healing na dvě minuty. Wow. Wow. Jako má to hodně velký potenciál. To je přesně hra, co prostě streameři potřebujou pro svoje chaty. To si děláš prdel, dá se tam 4 větvičky a zase z toho uvařím velký hovno. Kamo, já než se najím, tak už bude dávno po bitvě. Musíš dát pryč ten ash, aha. Okej, okay, ale stejně nevím, jako moc nevydržely ty větvičky, já tady vyberu radši všechno. Jinak čete, díval jsem se na půlhodinový video o tom Dark and Darker. Ta žaloba už je na stole. Oni se rozhodli zažalovat ten Iron Mace v Americe. Normálně jsme čekali, jestli to bude v Koreji nebo v Japonsku, on je to v Americe. Protože prý tam mají největší podíl jakoby na trhu. Ten Dark and Darker, nějak 33% hráčů je z Ameriky. Ale je to dobrý, protože právě v Americe je tendence těch soudů se zastávat těch menších, ne korporátů. Doufám, že to bude Depp-like soud. Jako mohlo by to být zajímavý, no. Ne? Musím tu eat this type of food again. Takže co? Jenom ingredience. Aha. Takže já nemůžu prostě žrát. Fajn, no. Pořád jsme pod útokem. Běžím. Jako bylo by fajn, kdyby to bylo streamovaný, no. Mělo by to být zajímavý. No a vlastně asi nejhorší je, pokud se to potvrdí, tak je to, že ti zaměstnanci, co pracovali pro ten Nexon a rozhodli se potom odejít, tak vlastně oni mají ve pracovní smlouvě prostě úmluvu o nekonkurenčnosti, nebo že prostě nemůžeš rok po tom, co skončíš u nějaký ty firmy, pracovat ve stejném odvětví jako Nexon, aby si využil jejich pracovní tajemství. Což jako dává smysl, protože prostě víš co, představ si, že děláš u Budvaru, vaříš tam to pivo, jo, pamatuješ si, jak dobře vaří to pivo, kvůli čemu je to pivo dobrý a tak. A pak to pivo, pak prostě odejdeš a ty tajemství, co se jako naučil od té firmy, jak se to vaří a tak, tak prostě se zvedneš a jdeš s tím do jiné firmy. Ve stejným odvětví a začneš jim to tam sdílet, prostě u konkurence. Takže docela jako není divu, že to je normálka. Ale Budvar není dobrý, to byl příklad. Dali to vzali v Budvaru a šli s tím do Braníka. No a oni s tím skončili, tak začal proti ničemu, co už neprovozují, takže to je konkurence proti ničemu. Nechápu. Jak jako skončili. Doslova pracují na vývoji té hry od té doby, co odešli. To je sračka, ale smlouva o mlčenlivosti by měla končit ukončením smlouvy, nebo tak máš smlouvu o mlčenlivosti a pak máš smlouvu o... Stick together in groups. Yes, sir! Remember that they are not bad. Axe
Kill them all! Loot body. He's flanking! He's flanking! They're flanking! Oh my god! Come back here! Right flank! Right flank! Right, don't kill the flank. Flank the flankers, brothers! Let's go! We form! Get behind them! Don't let them escape! I need food! Fight me! I need food! Jsem mrtvej. What the fuck, jak to, že umírám instantně, ty vole? Ty vole, tam je holka Booby. Já si nemyslím, že to je holka, mě to spíš znělo jako 13-letý kluk, ale OK, no. To jde ještě upgrade, no, ten barák. Woodhouse, 20 prken, 15 kamení. Mm-hmm. Jakom zkusili šípy. Potřebuji šípy, když střílím z luku. Asi ano, evidentně ano. Potřebuji jídlo. Kde je jídlo? Kurva, proč nás nikdo neživí? Co to je za provianťáky, ty vole? Wow. Ty vole, hlavně, že si dávají do baráku věci. Hraj! Děkuju z bonusy, děkuju. Co to je? Merchant. Můžeš snívat za silvery věci. Okej. Okay. Jak bachalu, kde používat, když máš váhu pod určitou hodnotu. To vím, no, to vím. Aby si nevzal prostě těžký brnění a nezačal střílet z luku, že jo? Prej to je nový Dead Island, aha. Ja, je to těžká prý alfa, no. I ty animace vypadají úplně zvláštně. Já tady pobíhám trošku zmateně. Nemám šípy. Nemám jídlo. Jsem slabý. A tak budu doufat, že po cestě... Protože Sorvik jsme ubránili, tak snad se nějak vypůjdu tam teda, no. Ale vyjde to, není to tak hrozný, grafika je v celku hezká. A jo, jako na to, že to musí podporovat tisíce, stovky hráčů na jedné obrazovce, tak... Asi jo, no. Poděkoval jsem Zbornasovi za ten reset, doufám, že jo, děkuju Zbornasi, děkuju. To je tohle. Silver Mine. Okej. Okay. Mining je oversimplified a stejně vůbec... Let's go, son! Oh shit. It's one shot. Alright, shield wall up. Yeah, get closer together, guys. No, I don't know about that. Let's just wait till we have double your numbers, yeah? It's a deal. Charge! If they push, get them, babe. They don't have flanks covered anymore. Right, we need bowmen. Right through the bounce, come on. Through I'm the sure you do. And we have 10 million people, like 20 horses are about to flank you, and you're all gonna die. Oh, no, I'm not gonna die. That's amazing. I'm watching the other fight on my opponent's team. Run into the river, it's already over. Kamo, tohle akorát češtině akorát. Wow! That did no damage. To bylo nice, ty vole. That's a lot of damage. Ever so much. Anyone has food? Shields on the front, axes on the flanks. No, axes on the front, shields on the flanks. Man, that's a bad idea. I mean, you're one. Don't listen to that. I'm gonna shoot them. Guy. Drop food. Oh,
Piče. On za mě jeden z nich luk do hajzlu. Já jsem se naekvipoval v tom Swordwicku. Jsem doběhl... Ta kamera vždycky resetne, ty vole, pak nevím kam běžím a běžel jsem úplně jinak, než jsem... Co to kurva je? Můžu do prdele... Dobré. Aspoň, že za ty Rýsa poděkuješ, Vojta mi nepoděkoval za Rýsa už 10 měsíců. No, tak Vojta to dostává trochu víc než já, no. Mně je to lehčí. A mě taky občas pár věcí uteče, no. What the fuck? Je to prostě tady v údolí, ne? Kdo to postavil tady tak blbě? Co to je? Ty si můžeš postavit takhle stáně, se tam respawneš. Sidlo? Aha. Oh yes. Recover. Everybody, get back. Shield wall, form up. Aha. Hold on, our other side is pushing. Just hold here. Hold here. I need food, man. Shield wall, stay together. Do not split. Form up, everyone. Form up. Rafale. Stay here, they're getting flanked. Okay, go! Yo! They're not getting flanked, you're getting flanked! No, you're fucking getting flanked! No, you're getting flanked. Okay, why do I have no net stamina? Oh, later. I have no stamina. Oh my god, it's a bloodbath! Where do you think you're going, boy? Yeah, you better run. Hee-hee-haw. Do prdele. Já se teď mám dělat, potřebuji jídlo. Torch der camps. Žeš hodí pochody na jejich camp, jo? Ten kombat vypadá ještě už než Foxhole Melee. Tak je to doslova pre-alpha. Znovu experimenty. Otázka je, jestli je dobrý tu hru ukazovat takhle jako pre-alpha stavu, no, ale jestli to pomůže s testingem a mají takovou důvěru v jejich komunitu. Zase pod útokem. Oh no. Takže se tady nenapapám, jo. Jsem hladový voják, potřebuju něco do huby a díru na svůj penis. Proč vůbec nemůžeš týhle hře být žena? Že by tam byl nějaký morál metr a... No to je jedno. Středově, chápeš prostě. Potom mě budeš moci pak, jo. Ale ve Foxholu to nejde. Ty piču, jak valí. I need food. We all do. Feed me. Ve Foxu můžeš být žena, i když to mění jenom to, že má tvoje postá kozy. No to stačí bohatě. Kudy se tam dostanu? Ale i ty zdi jde upgradeovat, to je hustý. Okej. Okay. Tady jedna brána. Akorát se přes ní nedostanu. Takže každá vlastně... A jo, večkem se to otevírá. Feed me! Yeah, there's no food here, bud. Oh my god, no food? But what are the plebs doing then? We don't have any food.
Everyone's dying, dude. Make some food then! Make food! Make weapons! Thanks for going to the fishing, bro. Go get some. Make food for your warriors. Also, your camp does not work anymore. You should've holy shit. Huh? You guys are literally scared. Oh, babies. That's a big army out there. 82 DK babies, wardens, just a bunch of wardens. Okay, scare Mr. Shield. Colonial, we get it. I'm warding. Yeah. They're more like coolies. They have legions, they have Roman Empire. They're coolies. Oh my god, they're fighting over there. On drapečko, děkuju, děkuju. They're killing off survivors. No, keep that shut! Jesus Christ! Let one person in, man! Don't open the gate! Keep that gate shut! Don't open this gate, guys! Don't open it! Don't stay in the way! Look out! They have enough torches! They're burning it! They'll burn it! I'm gonna have torches, it's not good. Shield wall! Don't get in front of dudes! Make shield walls! Don't open! Do not open the door! No, if you open it really quick and then close it really quick, it lets like maybe one or two of them in. And then we just spot it. Okay, so what is Jenna? We can hear you! We should tell them about it too. Yeah, we should tell them about it too, so then when we open the door, they never run through. So then we'll win. We should be down.